V neděli 11. září se na staveništi Hradeckého stadionu konal den otevřených dveří. Práce na jedné z největších investic města si přišli prohlédnout stovky lidí. Nejčastější dotaz byl na nivelitu hřiště, to znamená, jak kde bude úroveň hrací plochy ve vztahu k mantinelům a ve vztahu k rozhledovým podmínkám, a tak, aby diváci viděli na hráče. Samozřejmě lízátka, každý ho zajímá, kdy budou lízátka styčena, to znamená začátek listopadu, v průběhu listopadu by měla všichni čtyři lízátka by měla stát. Z lízátek již byly odstraněny staré reflektory, žebříky a konstrukce, které již nebudou nadále využívány, a byl aplikován nový ochranný nátěr. Lidé se velmi často ptají také na konečnou cenu stadionu. V poslední době proběhla jednání, protože konzorcium firem zjistilo, že za danou cenu není schopno tuto stavbu zrealizovat. Nám se podařilo jednáním dosáhnout dohody na navýšení ceny na 59 milionech, ale je zapotřebí si uvědomit, že v této ceně je skryta demolice právě této budovy, ve které stojíme nyní. Areál bude v souladu s nově vydanou vyhláškou rovněž připraven pro budoucí elektromobilitu. Dále budou vybudovány šatny pro mládežnické oddíly v zázemí stadionu. Vzroste také kapacita míst z původních 8 tisíc na 9 300. Zároveň došlo k posunu termínu dokončení díla o 2 měsíce, což nyní připadá na konec června příštího roku. Já jsem příjemně překvapen, protože výstavba výrazně zrychlila. Rovné části severní, východní a jižní tribuny v zásadě jsou skoro hotovy a největší problém budou ty kulaté rohy, to znamená, teď se mají připravovat kulaté rohy. Takže pevně věřím, že ten milník podle harmonogramu dodavatel splní.